máme tady nahoru. Tak, a paní nahoru. Nahoru? Nahoru, ano. Nahoru. Letošní vánoční výzdoba předčila všechna očekávání a stala se důvodem k dlouhým procházkám či dokonce návštěvám z jiných míst republiky. Je krásná, velkolepá. Ne všichni ale mají možnost svítící nádheru zhlédnout, a tak třebická radnice dala méně pohyblivým klientům zdejších domovů pro seniory malý, pro ně však obrovský dárek. Nechala přistavit autobus a za obdivuhodného nasazení personálu vypravila zájemce o prohlídku nasvíceného města na podvečerní projížďku. A že zájem byl opravdu veliký, o tom svědčí plně obsazený autobus. Ten se sice nedostal všude, přesto byli seniori více než nadšení a nejspíš si budou o svém zážitku ještě dlouho mezi sebou vyprávět. Nám ostatním to možná přijde jako maličkost, věřte však, že třeba pro 99letou babičku byl krátký výlet za vánoční výzdobou dárkem nejkrásnějším.